Ahoj, já vás zdravím v novém videu Udělej si sám. No a dneska tady mám zase top model. Je tady Talita a budu jí dělat outfit z látky. Takže budu potřebovat tušku, nůžky a látku. Já jsem si vybrala tuhle tu, takovou tu gepardí. A ještě takovouhle klasickou bílou. No, já jsem si říkala, že z té bílé udělám nějakou košili nebo nějaký top. A to spodní bude na sukni. Samozřejmě potřebuju lepidlo. A to by mělo tohle, to by mělo fungovat dobře. Tak, pak tady mám samolepky, ještě to možná si taky použiju. Nějaký řetízek možná, nebo náušnice. Uvidíme. Jsou tady bodky, jsou tady kabelky. Nějaký hvězdičky, takže uvidíme až potom. No a já začnu. Zatím je to takový hodně nahrubo, pak se to ještě bude upravovat, když tak. Tak, já jsem vygumovala už to, co jsem si předkreslila. A teď tam nalepím teda ten horní díl. Tak to musí zaschnout nejdřív. A teď budu pokračovat sukní. Tak já to budu muset nějak vystřihnout a tam nejde moc na to kreslit, na tuhle tu látku, takže to nějak zkusím. Já vezmu to světlejší, tady tu část. Já udělám takový asi delší sukínku. No, uvidím, ale asi to bude až pod kolena. Já to zkusím, prostě uvidím. Tak, tohle je sukně, takže zase nalepím. To musí zaschnout. No a mezi tím nějaký doplňky. Takže samozřejmě boty. Přemýšlím, co vyberu možná. Buď to ty černozlatý. A já vezmu ty světlejší. To by bylo moc tmavý, tak vezmu tohleto. To je takový večernější look. Tak, tyhle boty. Kabelka. A podívám se ještě, jestli tam něco nenajdem. Tak, tohle výsledek. Je to zase něco novýho, protože jsem to teda dělala s látkou. Já myslím, že to může takový outfit na party třeba. Když nemusí to být, je to takový spíš jakoby elegantnější, ale zároveň pohodlný.
ty bodky se hezky třpití, jsou takový dozlatová. I ta taška má vlastně zlatý řetízek, takže všechno krásně pasuje. Horní díl ještě nezaschl úplně, takže je tam trošku vidět, prosvítá, jak bylo to lepidlo, takže to ještě musí zaschnout. No a hlavně jsem zvědavá, co mi napíšete, jestli napíšete, že se vám to líbilo nebo nelíbilo, jestli byste to taky takhle udělali nebo nějaký jinak. Jestli třeba jste zkoušeli top modelky už s látkou, jestli tenhle ten nápad jste měli. Takže dejte palec nahoru, odebírejte, zmačkejte na zvoneček a vidíme se příště.